Měli to brát detailing spray, je jedinečný produkt v nabídce Megless. Jedná se o detailer, který už pravděpodobně z naší nabídky znáte. Tenhle detailer, kromě toho, že je z velice oblíbený řady Miracle-Brite, ale má jednu zvláštnost. Můžete ho totiž použít na exteriér auta, ale zároveň si můžete ošetřit i interiérový povrchy. Vinyl, palubku, plasty, gumové části, kůži, skla a další povrchy, které najdete v interiéru. V exteriéru můžete Miracle-Brite Detailing Spray použít třeba na lak, na okna, na kovové části, na chrom nebo třeba na kola. Pokud ho budete aplikovat v interiéru, doporučujeme, abyste si nejdřív stříkli detailing spray na mikrovláknovou utěrku a pomocí ní potom otírali povrchy v interiéru vozu. V exteriéru můžete stříkat přímo na povrch a následně stírat. Jestli chcete udržet vaše auto v perfektní čistotě a ve stavu, aby se za ním každý ohlídl, potom Miracle-Brite detailing spray je ta pravá volba pro vás. Nepotřebujete mít spoustu produktů, stačí vám jeden na údržbu celého auta.